A třikrát super. Yes! Padnul. Cože? Kámo! No tak dneska, kdyby padal... Tak jo, je to tady další Brawl Stars videjko, no a dneska budeme opět utrácet a po mega, mega dlouhým šetření budeme utrácet krusty cash. Mám našetřeno 16 500 pade, žádný pay to win, nic jsem nekupoval za diamondy, všechno jsem si našetřil poctivým každodenním hraním. V klubu nám chybí ještě nějakých 10 000 těch krusty cash, aby jsme získali toho SpongeBoba, ale doufám, že to dáme, pokud ne, tak určitě bych to dokoupil ze shopu, ale věřím tomu, že když teď natáčím tady to videjko, tak nám zbývají nějaký 4 dny, že za ty 4 dny to v pohodě zvládneme. Já sám dám ještě minimálně 1500 krusty cash a pokud bychom to teda nedali, tak bych to dokoupil, ale věřím tomu, že vy, co jste v klubu, tak jste to dohráli a samozřejmě vy, kteří byste chtěli být v klubu, tak si můžete určitě pak dát přihlášku. Máme to od 18 000 trofejí, jmenujeme se Varmy Army, najdete to když tak pod tady tím klaptegem. No a když si hodíte přihlášku, tak my bereme hlavně aktivní hráče. Moc nezáleží, kolik máte trofejí, nehrajeme na trofeje. Důležitý je, abyste hráli tady ty eventy, jako je třeba tady ten SpongeBob, nebo jako byla Godzilla, po případě jako byl třeba event s Megapigem, nebo jako jsou ty Megapigové, takže určitě dostanou kick ty lidi, kteří zase nehráli event a nabereme zase nějaký nový lidi a doufám, že pak budeme mít prostě 30 lidí, kteří budou aktivně plnit každý event. Takže jestli koukáte tady na to videjko, je možný, že už tam máme nějaký místečka, tak nezapomeňte hodit přihlášku, no a nezapomeňte samozřejmě za náma dorazit na kick. kick.com/varmylp, první odkaz v popisku, můžete tam za sledování dostat body můžete vytradovat za Brawl Pass nebo spoustu dalšího. No a teď jdeme utrácet krusty cash, koupíme si tady ten mega deal s Buzzem Patrikem, máme tady 25% off, chtěl jsem vykoupit celý shop, ale asi to dělat nebudu, protože mi zbyde ještě nějakých 8 000 na to, abych koupil další mega deal, až se mi to refreshne, takže dneska si koupíme mega deal, otevřeme si star drop legendary, otevřeme si normální star dropy, ukážeme si pravděpodobně Buzze Patrika, no a taky dneska otevřeme nějaký ty star dropy tady z našetřenýho Brawl Passu. Ještě tady mám nějaký questy, ale ty si asi otevřeme potom na začátek nový sezóny, až budeme dělat novosezónní videjko. Abyste to neprošvihli, nezapojte dát odběr, nezapojte dát zvoneček. No a my už jdeme na to, jdem poprvé koupit něco kromě tady těch zdarma peků za tady ten krusty cash. Takže kupujeme 3, 2, 1, let's go, snad se mi to aspoň trošičku vyplatí. Mega deal, máme Buzze Patrika, takhle vypadá, když se ho dáme do training grounds, vypadá fakt nádherně a prostě je to SpongeBob skin, jakože každý chce SpongeBob skin, takže takhle vypadá Buzz Patrik a ten bude teda náš Buzze. Moc sice nehraju, radši bych třeba tu Jessie, protože Jessie hraju docela dost, ale zase jsem si říkal, je to prostě Patrik, je ze SpongeBoba, mohl by mít třeba v budoucnu i nějakou hodnotu, uvidíme, jestli bude v shopu, nebude v shopu, ale my ho tady bereme za zdarma krusty cash plus 500 kreditů, ty se hodí mega, kupujeme, boom, a máme ho tam, Buzz Patrik, určitě si ho equipnu na baze a teď jdeme teda na star dropy a pak nás bude čekat legendary star drop. Otevíral jsem teď v poslední době docela do star dropů, moc jsem štěstíčka neměl, dostal jsem jenom jeden skin, jestli se nepletu, a to je úplně všechno, co jsem za poslední dobu dostal, tak jdeme na to, co nám padne z tady těch star dropů, plus teda vlastně jsem dostal ještě Lily v openingu, kdy jsem otevíral celý Brawl Pass. Pokud jste ho ještě neviděli, tak nahoře máte pravděpodobně videjko a nebo si ho najdete tady u mě na kanále. A my jdeme na první star drop, máme super rare, to není moc dobrý, další star drop, zase super rare, kámo, já mám nějaký štěstí na super rare, třetí star drop, super rare, třetí z 10 a třikrát super rare. Yes! Let's go! Takže minimálně 2 legendary star dropy tady budeme mít, pojď prosím, skin nebo brawler, skin nebo brawler, skin nebo brawler. Nebo hypercharge, ok, ale star powerka na broka taky bereme, star powerku na broka bereme. Nice. OK, chtěl jsem skin Overwatcha, ale star powerku bereme. Legendary star drop máme splněný, po dlouhý době padnul. Cože? Kámo, to si děláte srandu. What? Tak jaký jsem neměl štěstí v Brawl Passu, tak tady teda brutální štěstí v oferce. Tak teď skin nebo brawler. 3, 2, 1, let's go. Yes! Skin na Nitu, Whale Watch Nita, let's go, nice. Tak teď už mi nemusí padnout vůbec nic, celý dnešní videjko, už na to můžu péct, už můžu jenom klikat, yes. Tak to jsem měl brutální štěstí, ještě epika. No tak dneska kdyby padal, jo, už jsem se lek a další legendary, 500 kreditů, plus teda 500, takže máme Krauanovýho. Nice, 7 z 11 legendary brawlerů máme.
7 z 11 a teď si máme začít unlockovat nějakýho mythic. Nám je to asi jedno, dáme asi Byrona. Hodíme ho sem, ještě dostaneme rovnou 5 kilčo z té oferky, ne? Jsem nedostal 5 kilčo, nebo to už tam bylo započítaný, to už tam možná bylo započítaný. No a jako, myslím si, že dneska brutální úspěch zatím. A ještě nás bylo teda 7900, doufám, že mi přijde ještě nějaká mega deal, nejlépe s hypercharčkou. Hypercharček moc nemám, tu bych nějakou chtěl. A máme tady teda ještě 15 star dropů normálních. Tady si myslím, že už mi vůbec nic nepadne, jako už nemám žádný očekávání, protože už mi toho dneska napadala fakt brutalita. Takže zkusíme to tady ještě pootvírat takhle v rychlosti epika. To je dneska docela štěstíčko, co? Chester, nice, je tam Chester. Hej, co se děje? Já jsem normálně zavolal do Supercellu, nebo co se stalo? Gale Spray, no tak to jsem úplně nepotřeboval. Rare Star Drop a posledních 10. Tak pojď, teď už nic nepadne, teď už... Nevěřím tomu, že mi něco v následujících 10, nebo teď už jenom 9 star dropech padne. Devítka? Ne, nic, bohužel. Teď už budou samý rare, maximálně super rare. No jasně, to už jsem věděl, jako to už by měl ultra štěstí, kdyby padnou třeba i mythika. Teď se mi zase musí to štěstí trošku nahromadit a pak to začne padat. A hlavně mě se vždycky zadaří po tom, co si postěžuju, takže vždycky, když si v jednom videu stěžuju, že mi nic nepadá, tak v dalším videu mi to padá. Tak to mám i s pet simulátorem, jo. Když říkám, že mi nic nepadá, vždycky ve videjku si postěžuju, hej kámo, nic nepadá, to není možný, tolik jsem toho otevřel, proč mi nic nepadne. A pak hned další videjko už to dropuje, takže nebo vypnu natáčení videa a hned to dropne, takže vždycky si postěžujte, to fakt funguje. Poslední 4, nepředpokládám, že tam epika, nice. 200 coinů se hodí, jako mám fakt štěstí dneska, brutální štěstí. A poslední 2. Boom. Oh, pozor. Další epika, hej, normálně to není možný. Dalších 200 coinů a poslední star dropíček. Super rare, ok, super rare, bereme. No jako máme tam 30 kreditů, musím říct, že jsem teda s mým účtem teď hodně pohnul, máme už 21 000 trofejí, vylepšil jsem si spoustu brawlerů na 11, na 9, na 10, nakoupil jsem spoustu gadget a myslím si, že už se brzy přiblížíme nějakým 25 000 trofejí. Co se týká brawlerů, už jich máme 68 z 83, takže možná už brzy se dočkáme toho, kdy už nám bude chybět třeba 5-6 brawlerů, aby jsme měli úplně všechny, protože samozřejmě budu zase kupovat Brawl Pass Plus na další sezónu. I vy, pokud byste chtěli Brawl Pass Plus, tak nezapojte dorazit za náma na kik.com/varmylp, je to zdarma a můžete tam na Kiku za sledování právě si nakoupit třeba Brawl Pass Plus nebo normální Brawl Pass. Já ještě teda poplním všechny tady ty questy, uděláme si pak ještě nějaký opening na začátku nové sezóny. Tady ta nová sezóna nebude mít před sebou Brawl Talk, ale ta další nám zase týzne dva další Brawl Talky. Doufám, že teda ještě doděláme toho z Patchboba, to uvidíte v následujícím videjku. Tak ještě jednou připomínám, nezapojte hodit palec nahoru, zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvonec, mrkněte do popisku, tam najdete odkaz na náš merch, Instagram, Discord, ale taky tam najdete odkaz na Alzu s Eurejkou, až budete cokoliv online nakupovat, jenom klikněte na odkaz, nakupte, moc jim podpoříte, vás to nestojí nic navíc, pro mě velká podpora i díky tomu tady můžu být. Stejně tak, pokud hrajete Fortnite, sac varmylp, vidíme se u dalšího videjka a zase příště, čau čau!